Czekamy długo. No heroics, boys. Attack from the rear. I've had enough sitting around. Let's roll. Get it.
Tak, no, musimy się złapić lidi. Tak,
Come on, guys. The enemy is right ahead. Tady hra Dončiče Tomáš lidí to úplně. Já vám ukážu, že jsem to vyhrál, ale to je to samé. Teď čím dál těžší. No, no, já jsem vyhrál. No, no. A jak to mám udělat? Na co? Nerozumím tomu, neumím tam to nic. Hop, nebude. Ale tam ještě to tak dále.
cade tutto. Quindi pensate. Come a good lady. Jamie, come. How was my room coming up? I never was. Oh. Stuff that says the elite. Pop. That she had a call. Victor. Yes, I was going to be here. Victor. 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 Mám tady hůř, mám už tady čeká na 33 sekund. I s ním jsem vybuchl. Tak si to nechal. A? Naskáčky. Tak. Tak. Lidi, já za chvíli to mám. Tady to je. Tady
tady vidíš? A vůbec ne. Já si můžu vypoušet, jak to letí. Vůbec nevlastní. Let's go big fun. Good off. Takhle lidi, dneska to končíme trošku dřív, ale bude ještě dřív. Končíme, a tam ještě kudy, ale to se zhodnotí za každou stranu.